místního rozhlasu. Prosíme majitele vozů Červený Passat TDI značky 2B82846 a vozu Modrá Fabie 7B60653 před Růžovým domem rodiny Světlíkové, aby vozy odstavili. Opakuji hlášení. Prosíme, aby rodina odstavila vozy Červený Passat TDI značky 2B82846 a Modrou Fabii značky 7B60653 před Růžovým domem rodiny Světlíkové kvůli focení občanů Bedřichovic. Děkujeme. Konec hlášení. Čau, Jirko. Čau, Michale, jsi to ty, já tě nepoznám, no. Ty jsi v Jeptišce. Já jsem v Jeptišce, hele. Takže, rozumíš. Rozumím. Čau. Čau. Mám honičku, víš, tady stály auta. No, a už jsou pryč tam ty? A už jsou pryč. Tak, teď se potřebuji posunout dozadu. Tady máš prej rodinu, máš ty prej? Ale to je můj syn. Aha, a ten druhý, to je druhý syn? Ne, to je Dan. Jo. A ten, to je přítel mojí dcery, zase. Aha, víš? Jo, tak čau, ahoj, ahoj. Jirka, jsou tady místní. Jirka, ahoj. To je hlavní dokumentátor obce. To je chválihodný teda. To je čím, co jde, takže proto jsem se Jirka tak Jirka zavítal. Točí všechno. Jak dlouho se tomu věnuješ? Focení nebo točení? Nebo... točení obce. Točení obce. Tak točím od roku 2000 a točím obec tak, já nevím, od roku 2004 zhruba. Takže 10 let? No, dá se říct, no, nějaký ty hody, co se tady děje. Jo. Takže tak. Svítí slunce jako blbý. Potřebuji, aby bylo to zraka. Neprší. No.
Jirko, ty na druhé straně. Natoč hlavně židla a netoč tam ty káble, jo? My jsme to asi nechali kámo doma, doma. No víš, kde? My jsme asi... Čekej. Tam máš židle, hlavně netoč židle. Netoč židle, natoč si vršek a pak... Ale hlavně natoč tam to. Ne, ty fuťáš. Hlavně toč Kubu, jak spí. Já nesmu chrápej. Kubo nese. Dobrý den. Dobrý den. Tak sedni si, jak budeš sedět na zemi, jo? Jo, aby si to tak jako... Máme tady v trapu. No, tady je jo. Pojď. Ale děkujeme. A to je vaše jo. Tak aby vám na ní někdo nestoupal. Já jsem si dala paní Míkové, že přijďte v hojném počtu, Bedřichovice se na vás těší. Prosíme vás, abyste přišli v hojném počtu na pocení. Ne jako minule a předminule. Třetí pocení. Mají být vyvarek. Je vás dneska hodně, musíme to zorganizovat postupně, jo? A ještě vás upozorňuji, budeme dneska čekat na světlo trošku, až se, jak se budou hodit mraky, aby vám to nesvítilo přímo do obličeje. Takže bude to dneska vyžadovat větší trpělivost než jindy. Děkuji. Tady končí fotka, kde je ta lopora. Tady končí fotka, jo? Já si chtěl, že bude tady od Varysku, už tady v kůle. Jsi úplně normální. Vy jste neviděla tu fotku? Matej, co se mu vysi na seminár vlastně? Je to pořád. To se vám zdá. To se vám zdá. Ale ne, můžete se vám podat, když se chce znát. Prosím ty židle, co jsou vzadu, jak vy na ní sedíte na opěrlech nebo na stole, tak pojďme ty stoly malinko posunout dopředu ještě, jo? Pojďte, kdo chce stát, co jsou tak přední postavy, pojďte dovnitř do davu. Halo, halo! Já to neukřičím. Ticho, ticho! Poprosil bych.
tenhle ten kůsek celý, se budu dostat tam, tam je prázdno, tady jste mimo záběr. Jo? Přemýšlit se stolem, se všechny. Světlo dneska prdeli. Oni jsou tam mraky, takže když se to povede, že zrovna bude pořád. S nima vždycky čekat, je vždycky náročné. To je jasné, taky za hodinu. Ale je pořád oblačný, tady je to možná. Ale ten palmíka ne, ten není vidět, že? Roztáhněte se mi tam na tom kraji. Stop, stop, stop. Pojďte sem, prosím, pojďte mi pomoct. Děkuju. Nechte zvedčit. Davide, potřebuji ti dát pryč. Tady budu vidět? Jo. Já nechci vidět všechno. To je hrozná napínačka, já jsem každý rok víc a víc nervózní z toho. Já jsem říkal Katce, že už je to naposled, protože já dostanu příště infarkt, jo. To je hrozný. Chviličku počkáme. Vydržíte to? Jo. Jdeme na to. Pojďte. Tak, všichni na mě, hezky, úsměv tady do objektivu, jo? Úsměv, pan Míka není moc vidět, na špičky, pane Míko. Pan Míka na špičky. Tak, jdem, teď. Vydržte. Ne, ještě ne, ještě ne. Fotíme, díváme se do objektivu, úsměv, zamrkejte si, mrk, mrk, fotíme, teď. Úsměv, jasně, vlasy upravit, všichni jste hrozně krásní, teď. Dobrý. Odevřít oči, zamrkat si, díváme se do objektivu, nehejbem se, teď. Ještě jednou. Ještě kolikrát? Ještě stokrát. Tak, poslední dvě. Jedeme, pojďte. Ondřej, uteč.
nemrkat, usmívat, do objektivu, ne na mě, hezky. Teď? Super. Utíkáme, utíkáme, vydržte. Jedeme. Tak, úsměv. Teď. Doufám, že tam celou dobu nemám hlavu v tom záběru. Děkuju. Máme 125, do každé rodiny jeden. Tak si přijďte tady ke slečnám, tady mají dvě krabice. Halo, halo. Děkujeme všem za účast a těšíme se, že příští rok vás přijde 325. Já se těším za rok. Já jsem si to rozmyslel s tím infarktem. Za rok se, jo? Mějte se krásně. Vážení, vážení. No, všechny děcka, kteří by si chtěli zahrát na policajty a zloděje, ať zůstanou tady u lípy. Opakuji. Všechny děcka, kteří by si chtěli zahrát na poldy a zloděje, na hřišti, vemte si sebou zbraně, pokud nějaký doma máte, stačí obyčejný klacky, takže zůstaňte tady u lípy. Můžou to být klidně děcka od jednoho roku do 99 let. Děkuji, Michal Ladí. Konec hlášení.